Jízdárny Centra volného času Pavučina se otevřely veřejnosti a místní ošetřovatelé i svěřenci předvedli na dnu koní, co všechno umí. Snažíme se ukázat to, co jsme tady s dětma za ten rok tak nějak zvládli, je naučit, jim ukázat. Těch, jak to říct, jezdeckých disciplín nebo těch sportů nebo nějakých jako vyžití kolem těch koní je docela široká škála, ale samozřejmě není nekonečná, tak třeba každý rok jakoby klasicky zahojujeme tou drezurní čtverilkou. Oni si holky vždycky nacvičí trošku jinou sestavu, ale je to ve stejném duchu. Jsou pěkně ustrojené, jsou v jezdeckém úboru, koníci jsou napucovaní, nabandážovaní a jedou takovou pěknou sestavu drezurní na hudbu. Jízda zručnosti je taky stejná, to závodění. Ono se to nezdá, tady zručnosti potrápí ty zkušenější holky. Jinak se snažíme to obměňovat. Letos jsme po několika letech měli Pony Games. Já jsem ty hry trošku obměnila, aby to bylo trošku jiné, než to bylo, ale tyhle děti to nejezdili, ty Pony Games, takže oni to neví, oni to neskusili. Je to spíš o tom, že se nám mění ten kolektiv těch dětí, takže oni si vždycky mají šanci to zkusit jakoby nového něco. Každoroční akce je připomínkou, že právě v Hustopečích je jedno z posledních center volného času, které má k dispozici stáje a živá zvířata. Náročně je to z hlediska toho sehnat dobrý personál, protože člověk, který kolem těch koní a dělá ty děti, musí být jak koňák, člověk, který umí kolem těch koní, umí ošetřovat ty koně, umí se o ně starat a hlavně jim rozumí, že nebude dělat chyby jako ošetřovatelský, tak jezdecký, protože my ty koně samozřejmě i musíme nějakým způsobem přijezdovat pro ty děti, aby fungovaly, tak umí pracovat i s těma dětskama u těch koní. Umí si ty děcka pohlídat u těch koní, umí si u těch dětí nějakou, jak to mám říct, naučit je trošku nějaké té disciplíny, jako aby reflektovali toho člověka dospělého, co ty děti u těch koní vede, protože oni musí dodržovat nějaké pravidla a musí nějak fungovat. A došlo i na oslavu. Zdejší veteránka Roxana oslavila s dětmi i přihlížejícími diváky neuvěřitelné 30. narozeniny. Ona sportovala v jedné sportovní stáji, tam se dostala vlastně jako mladá krysna. Chodila parkour, nechodila až do ST, to jsou velké výšky. A potom měla hříbata, potom působila v chovu. Ona je belgický teplokrevník, ona je dobré plemeno. A k nám se dostala ve svých 18 letech, kdy u nás porodila pár hříbátek a v podstatě už si tady u nás začala užívat takovej sportovní důchod. Oni na ní ještě některé holky rajtovali, ona jí skákala svého času ještě, ale teď už opravdu jako užívá jenom podzim života, ošetřování a lásku od dětí. Já jsem tam nás potahá, jak tady říkala kolegyňka. A dožívá u nás, protože děcka musí vidět i to, že ten kuň jednou dojde na konec toho aktivního života. To tak prostě je. Chovatelské a jezdecké kroužky na Pavučině jsou jedny z nejvyhledávanějších v celém mikroregionu, proto je zdejším koním věnována i náležitá péče, aby náročnou úlohu dobře snášeli. S koníkama je to tak, že spíš tak jako obměňujeme to stádo. My jsme na tom teď tak, že máme tak půl stáda mladších, půl stáda starých koníčků a snažíme se to trošku točit, protože být školním koním je strašně psychicky náročný, proto zvíře je to jenom zvíře. A oni ti začátečníci neříkají úplně zcela jasně, co potom koníčkovi chcou, tak je potřeba těm koníčkům to trošku usnadňovat ten život a umožnit jim třeba nějaký relax ve formě toho, že buď dostanou volno, anebo že když už dojdou do určitého věku, tak je prodáme. A to jenom jednomu majiteli, že už nechceme, aby šli dál třeba do školní stáje a koupíme mladšího koníka, kterého připravíme